Já jsem si dneska přivezl ukázat, respektive vám, tři stroje z mý sbírky, kterou prezentuji veřejnosti, buď to v rámci výchovových programů pro děti ve školách, anebo na příležitosti různých akcí, kde se shromažďují lidi a kde chtějí vidět něco zajímavého. Máme tady, jak jsem řekl, tři modely. Toto je můj nejnovější model, který jsem dokončil hlavně nedávno. Je to parostrojní pila, která je stylizovaná do první republiky. A já jsem si dovolil tedy připomenout své zlaté předky a tu pilu jsem takhle dedikoval svému prapradědovi Gustavovi Rováčkovi, který žil v Praze. Tady má takovou pilu. On teda nikdy parní pilu nevlastnil, ale aspoň teda teďka už mám, on byl vrchním celním ředitelem. Takže já jsem udělal tady takové překvapení. A pilu pohání originál parní stroj z roku 1920, historicky, ano. To znamená přesto stará mašinka, a když se podíváme dovnitř, tak tady máme katr, který je taky z roku 1920 a cirkulační pila je z roku 1905. Jedná se o originální předměty, který jsem získal za složitých situací v zahraničí. Oba dva předměty jsem rozebral, zrestauroval, protože byly poničené samozřejmě jako parní stroj. A teďka si zkusíme teda vyzkoušet, jestli ta mašina vůbec jedná, jestli nám ta zase roztočí. Takže tady. V první řadě zapřáhneme parní stroj za pilu pomocí transmisního převodu. Zavřeme topeniště, nalejeme tajuplnou kapalinu tady v tom žbánečku. Možná někteří znalci by mohli identifikovat čuchni a řekni, co v tom je. Máš alkohol, jo, alkohol. Dobrý, jasný. Takže je to teda alkohol, nejde to z toho, my se to specifikovat. Tohle, kdyby se někdo napil, tak by byl rychle teda pod parou, jak se říká. Takže já tady dále s dovolením dám palivo. Tak, to by šlo. Já jsem ty stroječky teda zahřál, aby se to rychleji tady zprovoznilo. Protože od Luboše jsem dostal pokyn, až lustu prstem, tak to musí jet. Ale to u páry nejde. Takže zatopeno máme, v kotli je voda a teďka počkáme 50 minut. Protože to není opravdu jako elektrika, že zapneme, já si dělám legraci. Doufám, že to bude mnohem dřív. Jak jsem řekl, parní stroj. Jedná se o stacionární takzvanou lokomobilu. Stroje, které poháněly továrny, fabriky, chcete-li, a původně sloužily jako hračky pro děti bohatých rodičů. A nebo také jako výukové modely pro školy, případně jako technické modely, které byly předváděny jako miniatury potom ve velkých fabrikách, že ukázali, tady máme takovou mašinu a můžeme ti přivést fakt obrovskou další do továrny a bude úplně super. Takže, jak jsem řekl, originál parní stroj můžeme ohříváme vodu, opatřený několika důležitými součástmi, to vidíme potom i tamhle dál, je tady parní píšťala, kterou dáváme signál strojníkům, aby uhnuli od strojů, aby tam někdo dělal velkouce, protože to byl průšvih. Dále tady máme vodoznak, to je tady taková trubička, potom se na to můžete kouknout zblízka. Tam je ukázka, jsem tam vlastně ukázaný, kolik tam je vody v té kotli. Pokud by náhodou ta voda klesla úplně dolů, tak utíkejte, protože parní stroj pravděpodobně vybouchne. Když uvidíte mě, jak utíkám, tak utíkejte taky, jo? Vím, co říkám, ale snad to nebude tak tragický. Takže tady za chvíličku to pojede, přece i tím. Tak, tohle, přátelé, je nejmenší parostrojní funkční pivovar v České republice. Je zapsán do knihy rekordů, loni to bylo přepíno, že vám takový dojem. Bohužel pivovar je natolik malinký, že pivo neumí vyrobit, ale má v sobě kompletní technologie na výrobu piva. Jedná se o pivovar s kombinovanými varnými nádobami. Je tady vystírací stezovací káť a rmutovací mladinová pánev. To vše poháněné parním strojem a dokonce my jsme natolik pokrokoví, že jsme si dovolili elektrifikaci od pana Františka Křižíka, takže nám to tady bude pohánět dynamo, ještě na to bude svítit. Dále tady máme čerpadlo, štok, na kterém se potom kladí mladina, splečná káť, tam se potom dávají kvasnice, vzniká pivo, pivo se odbalí potom do ležáckého sklepa a tam vzniká potom to, co se pije v hospodách. Důležitá proprieta, nebo součást, je pivovarský zvon. Podle prastaré tradice, když dílo takzvané opouštělo varnu a přicházelo v podobě horké mladiny na štok, tak se zazvonilo na zvon a dalo se mu takzvaně s pánem bohem, protože dříve neznali moc chemii
a dávali dílo do rukou božích, ono to nějak dopadne, když zazvoníme, popřejeme si s Pánem Bohem, tak ono to dopadne dobře. Každopádně jedním z důvodů tohoto božího požehnání pro pivovarnictví je taky to, že patronem pivovarnictví je svatý Václav. Znáte asi jo. Takže za chvíličku si pivovar pustíme taky. Tady už nám začíná zítat pára, takže za chvíličku parostrojní pila pojede. Já tady pivovaru zatopím tedy, abychom se tady rozdělili. Já to tady potom nebudu stíhat, to bude vtipný. Protože u parního stroje člověk musí pořád bejt, aby nedošlo k výbuchu. Naštěstí kotle jsou opatřené pojistným ventilem, který vynalezl velice slavný francouzský vynálezce v 17. století. Možná, že ho znáte, nějaký pan Denis Papin, jo? Že Papiňák, nejpoužívanější parní systém v současné době. Tak, vidíte to, že pára už nás vzniká. Tak si já poprosím, abyste ještě kusy dát, protože tady se to bude líkat teďka voda vzniká. Takže přátelé, parostrojní pila. První republika. Povšimněte si zvířátek v té pile. Já mám takovou zásadu, nebo takový už zvyk, dá se říci, že do každého modelu, který dokončím, tak umístím skleněná zvířátka a potom děti mají za úkol je tam různě hledat a hledat nějaké souvislosti, proč tam jsou. Takže tady jsem si dovolil, tedy aspoň abych řekl, je tady bobr, který má vztah ke dřevu, nepřímně. Potom tady přivítla tady sikora koňadra, která tady teďka tam se promenáduje. A tady skleněný ježek, ano, čeká, až tam spadne nějaký jasko. No, takže jdeme na to. Takže historická, technická hračka, přes 100 let stará, je v provozu. Vidíme, že byla se nám nejbe, takže si myslím, že to je pořád. Můžete to pomrknout ze všech strán, jak budete potřebovat, aby to úplně na frajera. Vlezu. Myslím, že já jsem člověk vyrušený podností. Pivovar za chvíličku pojede taky. A tady, přátelé, tedy poslední se nám prohře, tak tohle to je absolutně ikonický stroj. Mám tady sebou jako doprovod, nebo respektive já jsem doprovod, nejslavnějšího skotského vynálezce pana Jamese Watta, ten visí tamhle, který mu je de facto dedikován celý můj projekt. A tohle to je totiž stylizace Wattova stroje. No, je to typický parní stroj první poloviny 19. století po několika úpravách, kompletní se všemi náležitostmi, co by k němu řekl. Parní kotel je stojatý, má vodoznak, kde vidíte, kolik je tam vody, parní píšťalu, pojistný ventil, manometr. Na manometr uvidíme, kolik je tlak páry v kotli, topeniště, kde se topí a odsaď jde pára do parního stroje. Parní válec či upátková komora, to se ovládaným parním systémem. Tam je takzvaný regulátor, odstředivý, to vynalezl James Watt jako součástku, která nám umožňuje dělat chod parního stroje konstantní. A důležitá součástka taky je takzvaný přímovod. To je součástka, to je systém tady těch pák, protože jak se ten stroj potom pohybovat, tak aby vykonával přesný přímočarý pohyb. A tady to zařízení se používá například ještě pořád v automobilovém průmyslu na nápravách kol. Takže Wattu přímovod, tady máme Wattu regulátor a ještě důležitá zajímavá jedna věc, a sice ta, že parní stroj, že James Watt zvedl ve světě mezinárodně uznávanou jednotku, a to je takzvaný horse power, neboli koňská síla. No. On totiž potřeboval, nebo respektive ukázal svůj parní stroj v porovnání se svou koňských nebo tažních, respektive zvířat, a řekl, můj stroj mi dá třeba za 10 koní. Tomu to porovnali, zkusili tu sílu a řekl, jo, jasně, tak to je super.
Takže od té doby vlastně koňská sestra, že auto má tolik koní nebo výkon je tolik koní, tak tady ta jednotka horsepower, nebo koňská síla pochází od Jamesa Watta. Stejně jako mnoho dalších věcí. Takže uvidíme, zkusíme si Wattův stroj taky zprovoznit. Ono to bude trochu nadýt, já už jsem ho teda trošku zahřál, ale snad se nám to tady podaří. Mýho projektu je několik dílčích představení nebo součástí chceteli. První je takzvaná parní show Jamesa Watta, kde vlastně sledujeme vývoj parních strojů a parních systémů od starověku, od starověkého Egypta, to znamená první společného letopočtu až po elektrátor s turbínou, který tu máme taky, my jsme teda bez toho bohužel nevzali, ale třeba se ještě někdy uvidíme, takže bude to možnost na to metnout. A další je pivovarská parostrojní show, kde je právě zmíněný největší parostrojní pivovar v České republice. A potom tam mám třeba parní Betlém a já nevím, co všechno tam ještě můžete vidět. Takže teďka zkusíme parostrojní pivovar. Všechno to jede. Povšimněte si, že všechno je skutečně funkční. Můžete vidět kopačky, jak se tady hejbou ve rmuťáku a ve stizovací kádi. Vzhledem k tomu, že jsem byl vybrán, za což teda velmi děkuju, jako rekordman roku, o tom se ještě asi budeme mluvit, ale mám tady ještě Tanon. Je to možný, že si používáme si projektu Batalion France a Burtane partnery do kapsy a když budete hodit, tak si z něj tady vystřelíte. A nebude to asi taková strada, jak to vypadá, no, jak uvidíme, jak to dopadne. Jedná se o střelnou zbraň, která má certifikát, dokonce je otestovaná ve státní zkušebně zbraní a to je v Praze. A má na sobě vyražené číslo a rvíčka, což je znak pro schválené zbraně. Když chcete někdo si vyzkoušet píšťalku, můžete dát nahoru, tak to získá možná. Kdybyste na mě měl někdo nějaký dotaz, tak vidím. Jsem s ním. Když budu vědět, tak rád vám odpovím a když vědět nebudu, tak vám odpovím takový, až budu tak přesvědčivý, že mi to někdy říkáte. Takže mi tady byl nějaký odpovědět přes pátní stroje, pak jsme mohli vést samozřejmě dlouhodobé debaty na akademický úrovni, ale nemyslím si, že se to stane, ale třeba jo. A to máte všechny součástky si děláš sám? Ne, jedná se o starožitnosti a pokud se o starožitnosti nejedná, tak mám na to lidi, kterým zadám, jako co je potřeba udělat, protože já jsem historik studovaný a mě zajímá ta historie. Ale jsem strašně daleko na ruce. Takže já se tím akorát tak můžu doma hrát a můžu to vymyslet všechno. Preza Soustrup, to je prostě to je minimum. Jako. Tady ten stroj je z Anglie, původně ten originál anglický stroj. A dá se to sehnat, u nás samozřejmě ne, ale v Anglii ve formě odlitků hrubých, to vám přijdu odlitky 3 kila, musíte vzít soustrup, prézu, všechno to udělat, sestavit absolutně přesně, aby to fungovalo, protože tam stačí setina milimetru a ten stroj nejde ani náhodou. Naštěstí, jak říkám, mám kolem sebe šikovní lidi, celý tým lidí, vlastně, který mě obklopuje a kteří jsou schopní téměř všeho, co já jim zadám, takže... Takže jak je tady muzeum, tak to máte někde vystavený, nebo... No, mám doma. Jenom všechno doma kupuji. No, mám doma. Existují tady sběratelé u nás, parní strojů, mají opravdu hodně, ale neprezentuje veřejnosti. A já si myslím, že to je škoda, protože to je právě hezký, když to ty lidi a hlavně ty děcka můžou vidět, protože ty děti jsou pořád stejný. Mají byli stejný před 100 letama a i je to baví i teďka. Mám to vyzkoušení, takže mám sice telefon je dobrá věc, ale já třeba, když jsem dělal parní advent u nás v táboře, tak tam bylo dítě, které tam stálo a stalo tam asi 5 hodin. A maminka už dotáhla domů a vypustou v pohodě a už tam to ne, to tam stálo a fascinovaně koukalo na ten parní stroj, jak se to celý děje. Parní stroj totiž má jednu takovou úžasnou schopnost
A sice, že tam je vidět ta energie, ten přenos, jo? Protože v dnešní době digitální technologie je všechno zaboxovaný, není vidět nic, ale tady fakt dáte vodu, zatopíte a ono to jede. No, což je fakt to takový kouzlo, protože když to ohřejete vodu a ono se začne něco hýbat, tak to je v podstatě neuvěřitelné. Člověk nevymyslel nic lepšího na výrobu elektrické energie, než je paní turbína. Protože paní turbína vynalezená v 19. století panem Parsonem a Lavalem je nepřekonatelná, akorát, že místo uhlí, když takhle uhlí ještě maličko taky, ale místo uhlí používáme rozpad jádra, jadernou energii, ale je to v podstatě strašně jednoduché. Rozbijeme jádro, vzniká teplo, zahřejeme vodu, roztočí turbínu, ferdy, máme elektriku. Tak je to ve zkrácení prostě v podobě je. A zatím jsem se nedostal natolik daleko, abych doma štěpil atom, ale možná, že někdy, když se přestěhujeme do nějakého... Zkus mi doma pobýváku štěpit atom. Jo, přesně, já nevím, reaktor doma, tak to ale ne, už stačí, že nám je doma, ale podpálo zácno, ne? No, to vůbec s tím se půjí takový vysokých jako zajímavých příhod, jo, to, na to by bylo nadlouho a někdy je to i nepublikovatelný, takže... Například, když jsem pouštěl parní stroj na kabinet panáku, když jsem pouštěl parní stroj na balkóně, když jsem potřeboval něco potestovat, tak najednou, a to už bylo to na večer, a pokud byli, tak najednou byli soused a když jsem přišel, jak on jde nahoru na ten balkón a tam ten stroj jako klape, jo, to máte tady ten zvuk. A on dá teda řekl z prostý slovo, tak když tak dojde citlivý, tak zpět, co to tady je za skurvený zvuk? To bylo absolutní ticho, on tam sdílal tady to, jo. A když nevíte o co, když to nevidíte, to vůbec nemůžete identifikovat. A ještě když uslyšíte, že ta mašina jde opravdu dlouho, jo, tak jsem se musel smát, já jsem se neozýval, jsem říkal, zales, jo, je to v pořádku. Ale takový ty podpálný zácony to bývá, nebo já mám doma parní auto, jo, takhle velký hasičský, který umí jezdit, je na páru, umí stříkat vodu, takže já když mám show pro děti ve škole třeba, tak mi tam postaví na svíčku, jak oni to auto parní řídě a přijede k tomu a čum, takže to odstříká tam na tu svíčku, takže mi se jenom násíče, jo, je to takhle postavený. A ten kotel má nohře komín a já jsem někdy jsem nějaký v zámku a já taky, jo, jdu pro to autíčko, šáhnu na ně a však jsem tahle na ten komín a teď takový flet vypálený od toho komína jsem zařval. Jo, na svůj měsíc to tam bylo a potom sprchování jako nebylo moc příjemný, jo, ale bylo to patří věci, jo. Nebo dneska teda, když jsem měl sem na předávání cen, tak jsem od kluků dostal mail, že bude povinný, jakoby, ne, že máme neformálně jakoby civilní, nebo jak jsem říkal, jako... neformální společenský jako oblečení. Jak já jsem volal právě Lubušovi a říkal jsem, hele, vlastně já se fakt omlouvám, já nosím kravaty a ty věci, tak já jsem vlastně tričko a tohle to tak bylo v pohodě, ale přijel jsem sem, až tady jsem se přebíjí, protože jinak mám tamhle kraťasy, který mi smrdí ohněm tam, protože jsme topili s kámošem parní boty dřevem a úplně co, jak kdybych vlez tamhle ze skoutského tábora po 14 dnech nemitý, jo, nečesaný, ale dress code je dodržený aspoň nějakým způsobem. Super, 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 jo. Takže to, takže jenom, že člověk, když se tomu chce věnovat, tak opravdu, a hlavně tady ten kontejnu koníčku, tak to, že se ušpiní nebo smrdí, to patří absolutně k věci. Jo. A neznám člověka, který dělá do páry, který by voněl a byl čistý. Že to jste pořád prostě zašpinění od vole a odzazí, ale na druhou stranu ta odměna je, když potom se vám to opravdu podaří zprovoznit, nebo když zachráníte nějaký historický kousek, který by šel třeba do muzea, protože tady ty věci pejvají normálně v muzeu, jo, tak potom to je radost, jo. Protože potom přijdu ty děti a řeknou, že to je fakt krásný. A říkám, no vidíš, a teď jsem si hráli děti, když, tyjo, když 100 let a 150 let lidi dostali Vánocům. A je to právě na to hezký, že ty děcka jsou pořád opravdu stejné. No, jestli mě teďka 5 a jsou v roce 2020, nebo jestli bylo 5 a bylo to v roce 1960. A faktem teda je, že spoustu lidí, když mám někde vstoupení s párou, tak spoustu lidí, hlavně starších pánů, mi říká, že pan jste neměl doma. A že už, jako je to už někde zahrabaný nebo takhle. A že je zajímavý, že se to líbí dětem a chlapům tohle to. Protože ty chlapy najednou taky kolikrát řeknou, hele, to je fakt jako dobrý, a nebo jdou k tomu a jsou to i lidi třeba nějaký budoucí doktoři nebo i jaký třeba jiný, jo, kteří za normální okolností jsou vážení a všechno, ale když vidí, jak se to hejbe, tedy, že jsou to vlastně nějaký hračky, tak de facto ty chlapy jsou hračičkové do smrti taky, co si budeme povídat. Tak uvidíme, no, jak tady dopadlo, začíná pištěla fungovat, udělám se kolik na manometru, tak počkáme, až bude atmosféra a spustíme to. Jinak ještě teda, ještě kdyby ten pivovar, který je zapsán do knihy, tak bych vám ještě mohl říct, jak bylo zhruba, jakým způsobem se vaří pivo. Je tady někdo z pivovaru? Není?
Jenom ochutnávači. Ochutnávači, ochutnávači můžeme. Takže máme sladovnu, kde se vyrobí slad, specifickým způsobem to by bylo na bíl, ale dejme tomu, že máme slad. Slad rozmělníme ve šrotovníku a vzniklý šrot smícháme s vodou o teplotě 37 stupňů Celsia, takzvanou vystírací vodu. To všechno se smíchá tady v té báni. To se říká vystírací káč, tam se to chvilku povaří a jedna třetina potom putuje se dolů do takzvaného rmuťáku. Tam vzniká rmuť, který se vaří na třikrát na specifickou teplotu a potom se zase vrací sem zpátky nahoru. Pomocí tady cezovacího korítka se sladina, která se říká, nachází tady v tom kotli, předsedí sem zase zpátky dolů přes mláto, a to se potom dává pivovarským rasatům, nebo se to vaří kaše, nebo se dává chudině třeba po pohádce Dažburana Pavrhola. Jakmile se dostane zpátky sem, to znamená čtvrtý cyklus, vzniká takzvaná mladina, přidá se chmel a vzniká chmelovar. Horký chmelovar se po vaření dostává sem nahoru na štok, kde chladne. Povšimněte si, že ta plocha je velká, to znamená, že ten proces toho chladnutí je poměrně rychlý. A přes žebříkový chladič nám stéká ten chmelovar do společné kádě, kde se přidají pivovarské kvasnice a ty mají tu schopnost, že požírají cukry za vzniku CO2, to znamená oxidu uhličitého a alkoholu. Jakmile kvasnice odvedou svoji práci, stočí se mladé pivo do sudu, odválí se do ležácího sklepa, tam se nechávají a potom do hospody. Takže to je zhruba tak výroba piva. Tak. Už jsem na půl hluchej, ale já myslím, že vatu stroj můžeme pustit. Jdeme na to. Já toho pomůžu. Přátelé, stroj, který rozběhl kola velké průmyslové revoluce, která trvá de facto do teď, je nám tady v provozu, že má tu parní stroj, stylizovaný. Můžeš si klidně zatáhnout tady za píšťalku? No jasně. No vidíš, povšimněte si regulátoru, který nám reguluje jako stroje, ten vlastně ovládá tady takovou klapku, jak se tady otáží, tam se naklápí hřídel, ve kterém udělaná díra, to by myslel vat. A ta díra zaslepuje nebo otevírá tady ten přímý vod, kam vlastně vede pár. Povšimněte si, že ten stroj je absolutně tichý. Když se jde řekne, že pár stroj je hlub, nebo něco takového, není v žádném případě pravda. Bývaly to opravdu tichý stroj. My máme kamarády ve staré čistírně odpadní pod v Praze Bubenči, což je technicky jedno z sobětí technického muzea. A oni tam topí v mašinách, které jsou přes půl tady tý místnosti veliký a to taky. Když mluvíte, tak jste hlasitější než ty stroje. A průmyslníci v 18. 19. století, ale teda v 18. 19. poté, co Jim Slatt přišel se svým patentem na vylepšení parního stroje, tak dal to nejcennější, co mohli vlastně ty lidi žádat. A to je průhový vody. Protože původní parní stroje se hýbaly nahoru dolů, čerpaly vodu z dolů, ale Watt geniálně přišel na to, že lze tím protočit ty kolo. A tím pádem, když máme druhý pohyb rotační, tak dáme za to, jak jsem říkal, cirkulár, parní pivu. Cokoliv si můžeme přát, jo, soustavu strojů přádací, třeba přádelny a tak podobně. Takže přátelé, toto je z mé strany všechno, všechno řekli, můžete si mašiny omrknout a zkusíme ještě to dělo, co myslíte? Je vypnutý hlásič, pořád. Hej. Fakt jo, jde to za to můžeš tak. Já zdrhám první. Jasně. A míříme dělo na něj a vypneme. Přesvědčíme se, zda je přítomen požární hlásič. A já budu dělat, že tady nejsem jako zdravotník, jo, nikdo jsme tady neviděl. Tohle kanón je moždíř Rudolfa II. Rok 1605. Rudolf II. Opevňuje pražský hrad proti svým bráchům, který se jmenuje Matyáš a který učí počistní formu. Kanonu my to vystřelíme, to znamená, že dáme teď na tuto stopku. Nasypeme černý střelný prach. Byla to nějaká šňa? Strašně. Tak a teďka, dávejte dobrý pozor. Jeho pojďme dopředu, aby jsme ho viděli. No jasně. Kanony dávají velké rány.
Ano, to opravdu je tam dost. Přesvědč se, že tam je. Je to tam. Takže teďka si všichni. Zaspějte uši a otevřete hubu kvůli tlakový vlně. Já jdu na to. A jdu na to z nějakého pěkného místa. Tak to šlo. Ne, ale to by asi nešlo. Hlásiče, hlásič tady není. Takže já myslím, že ideální... Tady jo, v těch parky, no tak dobře. Když... No... Jo, tak tam to nebude. Přátelé, pozor, jdeme na to. 3, 2 Slyšeli jste, že jsi být takhle blízko, jo? No, ty už jsi stejně vez na všechny ty 8000, tak tam už je něco překonalo. Jedna... Prosím tě, ty kutěce, ještě jsou šoukli tak. Já říkám na ty dreskovy moc nejšled, jo? Jedna, pam! To je všechno. Teďka se vzpůsobila, jo? Ten titul zní na využití barvních strojů edukativních a je edukativní programy. Takže jak by si na to použijeme na to? Takže dámy a pánové, jak jsem už říkal, já jsem se k tomu dostal opravdu jako světý kouzlím. Přes neustálou svoji potřebu si s něčím hrát jsem vymyslel tento projekt. Přišlo mi to zajímavé, že děti v dnešní době jsou obklopeny samozřejmě digitální technologiemi, to je normální, ale třeba v té době, kterou prezentuju já, tak třeba pro ně byl vrchol techniky tohleto, ale myslím si, že je dobrý pochopit třeba princip toho, že v těch Prachaticích ten triatlon, to je vlastně nejstarší závod celé té série v Evropě. Triatlon vznikl u nás. Protože když nebudete hodně vyhrávat vy, a to nemůžeme připisat, že by se nějaký velmi nekonfirmovaný teda taky. Mám šanci, kamerát, co se mnou jel, taky jak kamerát, mám dva. 24. odběr. A 23. operace, ale jsem trošku postupoval, takže kone, že jsem přebyl ty operace, tě byla vyrovna. Je to trošku denominace. Tak, dobrá, a bylo.